Jdeme zjistit, jestli je v Repsko Pice lepší než v Repskávce. OK. Tohle mě tolik nepřesvědčilo. Dám to ještě jedno kousnutí, protože možná jsem kousnul do špatný části jenom. Není to špatný, kam chutnáme to hrozně moc, jo. Když to poměruju s konkurencí, tak mi to nepřijde nějak šílený, jako například ten burger nebo ty hranolky nebo cokoliv jiného, co jsem tady měl. Jak bys to ohodnotil bodově? Hele, bodově bych to ohodnotil 7 z 10, je to dobrý, kam udělám vám to hroznou radost, když si to dáte, bude vám to chutnat, ale není to prostě lepší než ostatní. Dávejte odběr a čau.